od pěti, ne? Gol!
Uvidíme, se ztratí oba. Thank you.
Ano!
máš slovo, zhodnoť nám utkání, dnešní, proč jste tady nevyhráli, proč jste utkání, dnešní utkání nás strašně mrzí. Když to řeknu objektivně, nehráli jsme dobře moc, bylo takový upracovaný. Čekal bych od toho takovej větší klid, větší lad, ale budíš, někteří hráči takovouhle bitvu, řekněme, hráli poprvé v životě, ale je to škoda, když už se dostaneme z nejhoršího a horko těžko se nám podaří vyrovnat a jsme na koni, tak si necháme dát neuvěřitelnou třetí branku a prostě je to naše strašná hloupost a my zase musíme týden trénovat a připravit se dobře na Jičín. Takže hlavně se hraje, jo, a 5 bodů sice se ztrácí na prvního, ale... 5 bodů ztrácíme na prvního, já jsem to ještě nepočítal. No, 5 bodů, no, tak je 5. kolo, jo, tak asi po 5. kole není předpoklad, že Police do konce sezóny všechny zápasy vyhraje. My se musíme, možná i to vědomí toho, že kdybychom vyhráli, že jsme první, tak nás by to bylo trošku, kontraproduktivní. Trošku nás to myslím svazovalo, protože některý hráče tak jako trošku nepoznával a čekal jsem od nich víc, ne že by nebojovali, ale prostě víc fotbalovosti, víc takového umu, který je v nich a prostě dneska ho prostě neprodali. Takže jako Jindra Trpišovský s každým budete hovořit a rozebírat to, co dělá špatně. S každým budeme hovořit, budeme je chlácholit. Některý. Budeme říkat, že se nic neděje, že tu zkušenost mají za sebou, ne, dělám si takovou jako lehce srandu, protože to, že máme standardku a dostaneme z toho gól, není chlácholení žádný, to je prostě hrubá nezodpovědnost a to se nám prostě stát nemůže. Stejně jako třetí gól. Máme hráče na půlce, je rozehráno a ten náš hráč tam není. Jo? Jak to bude, na videu se podíváme. Podle mě ta branka platí neměla, protože hráč byl na soupeřově polovině a hra neměla být zahájena, tudíž gól neměl platit. Ten hráč, který tam byl, tak samozřejmě nám ten gól střelil, jo? Jak už to bývá v takových případech. No, ale jinak zápas jako z hlediska diváka asi dobré, ale já nejsem, to pak výsledek je jedna věc, ale já nejsem spokojený spíš s takovýma těma individuálníma výkonama. Od některých hráčů jsem čekal větší fotbalovost. Tak to bude se konkretizovat v průběhu těch tréninkových jednotek. To určitě. Oni to už některý vědí, že jo. Samozřejmě některým jsem to říkal v průběhu utkání i bezprostředně po zápase. No. Dostanou šanci. Máme spoustu hráčů, dostanou třeba šanci. Mladý perspektivní, uvidíme za ten týden, jak se to vyvine. Na mě se nám uzdraví Patrik Mikošín, bez něj si to tak jako člověk těžko představuje. Ale podívejme, druhý poločas jsme taky odehráli bez něj, kluci, co tam přišli, tak tomu taky nějakou kvalitu dali, ale zase taky z doma jsem od nich čekal trošku víc. Ale aby to stalo na jednom hráči, to není dobře. No, to nestojí na jednom hráči. Když jsme viděli, že i druhý poločas jsme to odehráli, to asi nestojí na jednom hráči. To říkal, no, tak já beru jenom tvá slova. No. To je fajn, takže díka, makáme. Jo, musíme. Licenci má pan Kudláček. V pořádku, trenére, toho hoď tam prosím mě utkání. Vyhráli jste, jak jste měli respekt Bižova. Chcete postoupit do divize a tak dále, co nám to může říct dnešním utkání? Tak respekt k Bižovu jsme určitě měli, vzhledem k tomu, že jsme tady od nich schytali kanára v loňský podzim, ale snažili jsme se právě z toho utkání poučit a vstoupit do utkání s jinou taktikou než na podzim. Já jsem pár zápasů Bidžova viděl a myslím si, že jsme se na ně připravili dobře a že nám pár věcí vyšlo. No a když se k tomu přidají hezký góly v podobě Matějky, tak je výsledek, jaký byl. To byl ten druhej? Výborně. Takže hráči vidět, že umějí přemýšlet, jak mají hrát. Takže dá se říct, oproti minulému roku jste posílili mančaft? Posílili jsme o míru Routka, jinak si myslím, že možná Honza Ancorge, že s náma nebyl ještě na podzim. A hlavně ten Míra Routek vzadu teďka nám dělá perfektní práci a s jeho příchodem vlastně jsme změnili rozestavení a posunuli jsme Láďu Kudláčka do předějc a zatím nám to funguje. No. A ambice jsou ty nejvyšší?
tak nejvyšší. Před sezónou jsme chtěli být do třetího místa, že tady je nejlepší umístění 6. místo v přeboru. Jsme to chtěli trošičku vylepšit, ale je to vyhraje, to ještě daleko. Jsme pořád na začátku a my jsme skromní a pokorní. Pokorní hlavně, přesně tak. Přes tréninkové jednotky ke hvězdám, jo? No, s těma tréninkama to není moc, moc ideální, bohužel, ale tak teď přes prázdniny a vlastně do téhle doby, než začnou vysoké školy, tak to docela ještě šlo. Jo. Ale k ideálu to má daleko. Tak fajn, díky, ať se daří. Děkuji.